Úderem pravého poledne se v neděli 19. května 2013 začali na Smetanově náměstí v Litomyšli roznášet talíře s dozlatova upečenou husou se zelím a s knedlíky. Začal tím společný oběd Litomyšlanů a příznivců Litomyšle přímo na náměstí. Organizátoři říkají, že takto vznikla hospoda s nejvyšším stropem na světě a sousedská husička dělá symbolickou tečku za 14-denními gastronomickými slavnostmi Magdaleny Dobromily Rettigové. Tak, a teď musíme taky velký ovida. Alebo ní, jo. Ne, jestli potřebujou malý. Ještě malý pořád. Pořád malý. Ale malý, jo. Oni dávají velký. Můžeme se zeptat, jak vám chutná? Výborný. Výborná, děkuji. A je to dobrý, jo? Já. Můžeme se zeptat, jak vám chutná? Vynikající. Jak správná sousedská husička. Měl jste taky husičku? No jasně, samozřejmě, já jsem velký jedlík. A jaká byla, chutnala vám? Moc, protože všichni máme stejná stehinka, nikdo nemůže říkat, že dostal horší nebo lepší porci, všichni máme stejnou a byla moc dobrá. Jaký jste zaznamenali letošní zájem o sousedskou husičku? Kolik se prodalo porc? Tak po loňském roce, kdy bylo brzo vyprodáno a pak už vlastně se nedostalo na všechny, tak ten zájem letos se krystalizoval dříve a my jsme přiobjednali, takže husičky byly vlastně ještě i teď tady dneska k doprodeji. Dohromady bylo 200 kilo husích stehen. Sousedské husičky se pekly a přílohy připravovaly na středním odborném učilišti v Poličce. Na výběr bylo červené a bílé zelí a houskový nebo bramborový knedlík. Za pouhou hodinu se prodalo 521 porcí. Letošní slavnosti byly o týden delší než v roce 2012. Vše začalo gurmánskou poutí po restauracích 6. května a v programu se následně objevilo vše, co se osvědčilo v loňském prvním ročníku. Při finálovém gastrofestivalu v sobotu 18. května tedy nechyběla ani soutěž o nejlepší svíčkovou, bábovku či kotlíkový guláš a naopak se ještě rozšířila nabídka cizokrajných pochoutek. Jak se vám líbí celkově nápad o gastroslavnostech? Úžasný, je potřeba každý rok, aby se to opakovalo, opravdu. Jsou šikovní tady v Litomyšli, opravdu. Jo. Takže jako je to skvělej počin vůbec pro Litomyšli. Perfektní. No, je to super, já jsem z Náchoda a za rok jsem zas přijedu. Já myslím, že dobrý nápad, no, akorát trošku by to chtělo někde ještě dotáhnout, ale super. A co se vám z letošního programu líbilo nejvíce? No, samozřejmě teď ta husička. Všecko, nemělo to chybu. Asi ty guláše na tom to lovcovku, no. Atmosféra je perfektní. Líbilo se mně všechno. Myslím si, že gastroslavnosti Litomyšli opravdu sluší a pro Dobromily Rettigovou se v Litomyšli musí něco pořádat. To je prostě správně. Jenom nevím, jestli to máme pořádat my, protože nám za 3 týdny začíná festival Smetanova Litomyšl a my ho teprve teďka začneme pořádat. A co se vám z letošního programu líbilo nejvíce? Možná vystoupení tyhle skupiny.